Rest day se mrtvej. Čau, tady je čtvrtek, novej den, jdeme na to. Jdu na kolo, ale to není hlavní smysl cesty, protože musím akorát dojet k vodě. Skočíme s Hankou a s tátou do Vltavy a zregeneruju, protože mě strašně bolej nohy ze včera. Let's go! Jsem tady, jenom musím chvilku počkat na ně, pak tam skočíme. Příjemná jízda. A fakt pohoda, strašně mě bolej nohy, tak zkusím dneska v té vodě zůstat díl, ať si je hezky schladím, potřebuju je dostat do formy. Jako dneska, to je hodně přívětivý ta voda. Nikdo tady. A slunce. Takhle by to mohlo být celou zimu. A na Facebooku nádherný. Jsem se dívala, že minulý rok, 28. září, napad Petři sníh. No, tak to dneska nehrozí. Hanka má narozeniny dneska. Už jdem ven. Krásný den. A to je dobře. To je krásný. Je to, že bylo i teplý nějaký, nebo ne? Zas tak teplý to není, ale... A mě to čeká. A jsem doma, tady na té náplavce, to je slušný slalom, ale přišel jsem i ostatní kolem mě. Nádherný vejlet. Nohy mě pořád bolej, kdyby nebolely, tak by nesílily a nezlepšoval bych se, že jo? Nebo aspoň v to doufám. A naštěstí v tom plánu jsou i tyhle krásný rezde, který jsem ve svým maratonský cestě vůbec nebral, tak tohle je změna na půlmaratonský přípravě a doufám, že to bude ta pozitivní změna, která mě dovede ke startu plnýho sil a ve zdraví. Dobrou noc.